10 sekund. Uplynulo. Máš rád Mandragoru ten film? Jo, to je jasný. Jo? To je jako za mě jeden z nejlepších českých filmů vůbec. Takže já jsem jako neměl kartu, neměl jsem mobil, neměl jsem prachy a měl jsem jenom letenku na Bali. Bo. A říkám, tak super, to tohle hezky začíná. Jako. Říkám, OK, tak rovně doprava, doleva, rovně doleva, doleva, rovně doprava, doprava to. A tak jsem se jako musel naučit tu cestu nějak bez toho telefonu. Díky tomu jsem se to vlastně celkem dobře tam naučil jako orientovat hned. Tak jako nemusím živořit, ale třeba první rok jsem prostě fakt žral jako nudle ze sáčku a smaženou rejži a tyhle pivo, když jsem si jako mohl dát ten rok, tak to buď mi ho někdo koupil, nebo jako jsem si fakt jako na něj musel vole našetřit. Takže žádná změna oproti předchozím 25-30 letům. A jak to bylo vlastně stejný s tím pokrem, že jo, taky mi ze začátku každý říkal, ty vole, pokr, gamble, tohle. A tenkrát si pamatuju vlastně jediný snad, kdo mi věřil, tak byla máma moje, vole, která jako to jednou trefíš ten turnaj, to jednou dáš tohle, víš co, a vlastně fakt to přišlo potom jednou, že. Bývalej fízl, tam nácek, vole, tam vole cigož na heráku, vole, to víš, jako taková jako smetánka. Tak to jsem si říkal, ty vole, tak takhle jako fakt nechci dopadnout, jako víš, že vole, někdy se stane, jo, dobrý, dáš si kalbu, prostě druhý den napíšeš, že sorry, vylil jsem se. Něco mi nejde. Nejradši bych stál cigáru tady, ty vole, ale. To se nedáš, no. Tak jenom cigáru, lajničku, to by byla pohoda. Ty vole, a vlastně jako chci si tady koupit sáček, nějaký píčoviny, vole, a pak jako random, vole, ti někdo chytne, rozsekáš na motorce něco, najdu tam u tebe sáklo, vole, a prostě jdeš. Zdár, jako. Ty máš normálně, úplně si ti jako dělá blbě z toho, jak ty vidíš, jak ty lidi jezdí do té práce, vole. A ty jsi úplně fosforovej, vole, no, zabilý od dne někde, vole, jo, jo, a ty jenom jdeš, vole, zatáhnout si ty žaluzie domů, no. Vole, a říkáš si úplně, tak to končím už, no. Vole. Vítejte u další epizody podcastu Switch a dneska je naším hostem člověk, který v dřívější době byl na české scéně docela vidět, potom byl docela vidět i v pokrový scéně, nebo minimálně tak to na mě působilo, potom zdrhnul mimo Českou republiku a v současné době žije na Bali. Naším dnešním hostem je Michael Coufal. Čau. Coufe, čus. Čau, rád vás vidím. Čau, Míšo. Jak můžete vidět, společně s námi je tady i Kubíno Brožů. Zdravit. Na zdraví. Na zdarově. Než se vrneme do toho pokecu tady s Coufem, tak já vidím, že jsi tady něco sebou přinesl. Tak co to prosím tě máš? Dárečky, ať sem nejdu jen tak na prázdno. Já nevím, jestli mám začít tím, co mám dát jako tady do ty soutěže, anebo těma. Začni tím, co dáš mně. Co dám tobě. Tak, což je všechno, co máš. Tak to bych tady, ať si máš čím otevřít pivo teda. Ty vole. Aha. Tak, moc pěkné, děkuji. To je fakt, nevím, tady máte balíský pivo, nebo vlastně není balíský, ale prodává se na Bali, ale je to asi dělaný někde na Jávě. Děkujeme. A pak tady nevím, jak se na tom s kávou, ale tady pak kafe. Kávičku, no. Takže pěkný, děkujem. Chtěl jsem vám ještě dovíc zvoný tyčinky, ale ty jsem rozdal po cestě sem, takže už nezbyly. A tohle vám snad to, no. Takže to jsou produkty z Bali, jo? Tohle tam prodávají to z jakého důvodu? To je nevím, ale takovýchhle tvarech. Pár dní zpátky na mě na Instagramu vyletělo, že na Bali na letišti vole nějak zapalovali prostě nějaký dilda, který si tam nechali jako buchty, který letěli, nebo nechali, který jim zabavili buchtám, protože tam nejsou tady ty věci úplně legální, že? Fakt jo. Takže jsem viděl, že tam pálili prostě vibrátory ve velkým a pak jak byly ty memečka další, tak vlastně tady to si můžeš koupit tady ten souvenír, když odjíždí z Bali, že jo, dřevěnej prostě. Jo. Takový otvírák. A kdyby si s tím jako chtěl na Bali, tak je tam zase nepustěj. Nevím, jestli s tím dřevěným, ale s těma gumovejma tam může to být byl problém nějaký. No. Takový právě. Trošku jako skromnější, ale má na sobě ještě řici. Takže asi tam dojde k nějakým no. Třecím záležitostem. Dobrá. No dobře, můžu teda ještě na úvod. A co tady jdeme ještě teda? No, jo, promiň, tak ještě jo. Máš nějakou soutěž. Ještě to. Čím bude ta soutěž spočívat? Každopádně. Tady mám tričko Televizi Star, který jsme dostali s Romanem Špačkem, když jsme tam byli při návštěvě vlastně té firmy Televizi Star. Nevím, možná to budou nějaký lidi tady znát, už ono to docela jede, vlastně třeba ty kalhoty, oni dělají jako baggy pants, jo, a ty kalhoty nosí třeba TJ Rogers, pak já nevím, kdo tam je, ten Vincent Milu, a docela to jde vidět teď, no. A podívejte se jako na Instagram určitě nebo něco a tam oni mají dva, oni mají jako kdyby shop, kde mají všechny ty produkty a pak vlastně jeden, kde jsou prostě jenom čistě triky a lidi v těch baggy pants jako z celého světa, co to, takže tady mám originál přímo z Bali a ta firma je teda jako based in Bali, takže to je přímo.
A kdo může to tričko získat tady? No, to nevím právě. No, ale my ty soutěže máme vždycky tak, že právě na Hero Hero, kde jsou i prodloužené verze těch rozhovorů, protože tady na YouTube bude jenom taková vlastně úvodní část toho rozhovoru a na Hero Hero se lidi můžou podívat na to pokračování a právě na i Hero Hero můžou soutěžit. Těch lidí tam většinou nesoutěží mnoho. Třeba 9. Takže je vysoká šance vyhrát. No každopádně tohle tričko, tyjo, já bych sám nosil, že? Ale říkám, ať něco vám tady donesu, tak ať sem nejdu úplně s prázdnou. Tak... tak to děkujem. A je to o tom, že sledujte tuhle tu úvodní část, ale právě i tu bonusovou na Hero Hero, protože ta otázka soutěžní vzejde právě z tohohle rozhovoru. OK. Tak to je bez vám. Jsem zvědavý. A já na to navážu tím, že pokud se na mě podíváte, sedím tady oblečený v bundě Spitfire a příběh této bundy je, že jsem se v ní probudil po Mystiku. To znamená, není moje. A rád bych ji vrátil majiteli. Takže pokud někdo postrádá z Mystiku tuhle tu bundu a kalil se mnou na baru, tak ať se mi přihlásí a já mu ji hrozně rád vrátím. To je hodný kluk, ten Kuba. Je, odejde v cizí bundě, ale pak se takhle se jako připomene. Já si sundám, protože je docela teplá. Ti už mi začíná být horko, tyvo, to jsme ty začali. A bude hůř. Jo. Každopádně jenom, co se týče tohohle pokecu s Soufem, tak samozřejmě se povedeme trošku o minulosti, o té skateové minulosti, zároveň i o takové jako společné aktivitě, kterou jste dřív měli, a to takové jako trošku gamblení. Já s ním nemám nic společného. Ta částka taky nesouhlasí. A ta částka absolutně nesouhlasí. A to bude asi v té úvodní části a potom se pobavíme právě o tom úprku na Bali, co tam děláš a jak třeba sleduješ vůbec československou scénu takhle na dálku. Okay. Tak jsme ready, můžeme jít do toho? No. Tak možná je někdo, kdo třeba vůbec neví, hele, Michael, to musím zopakovat, Michael, není to Michael, je to Michael, Coufal. Kdo to je, ty vole? Tady bys jenom v krátkosti měl říct, kde ses vlastně jakoby vzal, co se týče vlastně jako skateboardingu, protože vím o tobě, že jsi na soubudek. Vlastně ten víc, že to je úplně nejhorší otázka. Je to taková... naprosto nejhorší otázka, no, prosím tě, tak se nám představ. No, ahoj, ahoj, já jsem Michal a jsem alkoholik. Nebo já nevím, kurva, co to je za sezení, prostě. No tak, jo, ale myslím si, že jako víš co, když není už nějakou dobu jako aktivní v té scéně, no. tak přesně jenom by bylo dobré se trošku jako připomenout těm lidem, kteří to jako sledujou. Faktem je, že ty mladí si řeknou, co je to za mrtvolu, ty vole, co tam kváká, jo. To jsme všichni, jo, tak jako určitě to. Nikdo úplně relevantní. Tak se třeba zmiň o tom, jak jsi skejtoval, závody si skejtoval, ne? Tak chvíli, jo. Že jo, tak minimálně jako, že to, že jsem jako z Olomouce, že jo, nějakou dobu, nebo vlastně měl jsem takový, já jsem narozený v Plzni, ale celý život jsem nějak strávil v Olomouci, pak v Litovli, že jo, tam vlastně se mnou párkrát byl, na Suburky respektive, 20 kilometrů vlastně od Olomouce a tak nějak jako v Olomouci celý život, no, jako, nebo celý, teď už jako ne, že jo, ale tam odtáď a závody kolem, že jo, i do Prahy jsem jezdil na závody. Nevím, TT Twister, první sponzor, že jo, SketchUp.cz, Specific, že jo, tady TT. Já si ti pamatuju, přemýšlel jsem totiž, když jsme se asi jako poprvé viděli a buď to bylo nějaký ČSPčko právě v Olomouci na Neředině, a nebo závody v České Třebové. Ale ty si myslím, že byly až po tady tom ČSPčku. To už jsem tak nějak věděl jsem o Sportym a že jste spolu hodně jako často skateovali Sporty, Ondra Lakomý, zdravíme. Zdravíme. Tak si tě pamatuju právě takhle z ČSPčka, z Olomouce, kde jsem prostě viděl prakticky asi stejně starýho jako týpka jako já. A najednou jede a prostě dělá jako přes roh late kino. A na to koukám. Olí transfera v takovým jako průtahu do pološifty. Jako, pičo. No, tak tady má asi Pšenka nepokvete. No. A to byl Michal. To byl Michal. No tak párkrát jako to, že jo. Bo nebyl jsem úplně jako závodník, že bych vole to každý ty závody jako měl nějak nahrocený nebo tak, spíš i nevím, nejezdil jsem jako ani vlastně furt nějakou stejnou lineu, že by to, že nebo jak se to jezdí dneska a tak, ale občas prostě nevím, něco jsem jel, udělal jsem late flip a No to je takový tvůj, nevím, jestli furt je nebo byl. Jo, byl dost a vlastně ta historie toho je, že já jsem byl tady na Mystiku jednou a
byli jsem tam ještě ze starou jako olomouckou partu a nevím, jestli to byl můj první Mystic nebo druhý, co jsem byl, a ani nevím rok, co to byl, ale vím, že tam byl tenkrát Salabanzi a Seaholm a byl takový ten největší hype, jak tam Salabanzi jezdil s těma jointama obříma v tým kvádru prostě, že jo, a Seaholm tam jezdil, dělal ty Uvara prostě Benny Hanna do nose picku a tady ty, tak říkám, a že ty nose vidí prostě po jednom kolečku, tak říkám, ty ve, to je hustý, jako, a pak vlastně dělal frontside flip, late flip, a potom Mystiku jsem nějak přijel do Olomouce a ještě tam byl, nebo už tam byl ten skatepark vlastně v Neředíně na letišti a tam právě jsem nějak se rozjel z Bengu a říkám, ty ve, to musí jít, prostě musím se naučit late flip, protože nějak mi to utkvělo jako v paměti po tom Mystiku a asi tři pokusy a skopl jsem to tam nějak dolů, se to protočilo, odjel jsem to, říkám, ty ve, hustý nový trik. No a pak od té doby jsem to dělal všude, že? Hromady vole bez triků a takových těch, byl takový jako... A late flip je tady jako olí a zadní nohou presneš jako flip. Jo, jo, jo. Nebo... Může to vůbec vypadat hezky, takovýhle trik? Tak jako dneska už to, já jsem to třeba asi nedělal tak hezky, ale jako dneska už jsou lidi, co si myslím, že to dělají celkem hezky. Já chápu, hezky, že no. Jako nolí late flip je opravdu nádherný trik, že to prostě jako protáhne dopředu. Jo, jo, jo. To, ale jako jak to děláš tím olíčkem, tak to furt působí tak jako, že letíš v nějakým rocket no, airu, prostě jakoby, já nevím. Musíš taky jako kdyby odlepit, že, odlepit tu zadní nohu a... Ale ono se to, myslím, dá i u toho jako nolí udělat hnusně. Hmm. Když to tak jako pošleš a máš to v té jako nolíčkové raketě, no, jasný, a ne, že bys to jel přes ten concave jako flick, ale že do toho právě jako ťukneš. Mm-hmm. A to no, tak vlastně jasný. Taky nevypadá. Každý late flip se dá udělat. A stejně tak se dá, myslím, i ten late flip právě udělat to. Ale furt je to takový, jako si myslím, ojedinělý, že i po té době to není věc, kterou bych úplně běžně viděl, že by jen tak někdo prostě furt dělal, nebo furt. Easy, jak jsi to dělal ty. Teď už si myslím, že jo, jako že dost, nebo co to sleduju, on dokonce je nějaká Instagramová stránka Late Flip Gang. A tam právě jako lidi dělají strašné věci, že jo, ale dneska prostě dělají late flipy, voleznou z grindu a... No, já jsem myslel v Čechách. Jo, v Čechách, tak jako v té době vlastně si nepamatuju moc lidí, kteří by tady ten trik dělali a pak vím, že to začal dělat taky David Řezníček, tak ten začal taky pak na závodech jako dělat to. Víš, kdo to uměl? Žol. Na nějaký Praze to udělal do toho Eurogapu, nějaký olí a zadní nohou flip, takže... A ještě asi, ale ten dělal var, že jo, late flip, ne? Tu brácha, no, ale tak to je jiná disciplína, jakoby... To je vlastně, že to skoupáš tu přední nohou, jasný, to je jako, jasný. Řekl, že možná lehčí. I nějaký lidi dělali jako, že frontside show with late flip a tak, ale tady ten jako backfoot flip, jo, nebo ten jako ollie late flip, tak to si nepamatuju moc, že by to no. Taky jsem tam něco z late flipil, jako, ale... No hlavně ono pak, jak už se naučíš tady tohle, tak pak už, že děláš backside late flip a caballerial late flip a nevím, prostě už, už takový to... Už to navazuje pak. No. A nebo třeba teď nějaký, jakože, ani nevím, co to je, jako late... nějaký press flip nebo něco, ono to je jako podobný, ale kopneš no, s tou špičkou jako jasně, do toho. No. A to už není moc jako hezký, tyhle věci se mi jako No něco, osobně, jo. Něco jo, ale prostě něco většinou, jako to, jako všeho moc škodí. No jasný. To, když no, vidíš frajera, který vyletí z rádiusu, nějaký týpek jsem viděl na YouTube nebo na Instači, vlastně má jednu překážku, na který prostě se realizuje celoživotně a vždycky vyletí z toho rádiusu plechovýho a udělá třeba var late hard flip. Takovýhle úplně jako paskvily, jo. Nevypadá to dobře, je to prostě, ale může říct, udělal jsem varlej hard flip. Je to tak, no. No a v této době, třeba i když takhle se začal dělat jako to lejtky, no, nebo ty jsi říkal, že ty sponzoři tvoji v tom začátku, nebo když jsi byl ještě právě jako Litovliv na Suburkách a tak dále, tak byl vlastně jako SkateShop, nebo Titty Twister a SkateShop.cz. Tam to vlastně bylo jak jako propojený? Nebo... Tyjo, on to byl jako jeden majitel, že jo, Goča, taky zdravíme Goču. A to bylo vlastně, Titty Twister byl jako lokální, že jo, protože on byl v Olomouci a pak následně jako v Ostravě. A SkateShop.cz byl vlastně jako celý, to byl vlastně největší jako online SkateShop v té době, že jo. A vlastně za to jezdil jako Horv, že jo, Lukáš Daněk, Martin Skřivánek, Honza Minol. A taky jsme, myslím, byli takhle na jedný tour, jako jednou v Miláně a to jsme byli jako úplně všichni, že jo, vlastně kluci z Ostravy za to jezdili, že jo, Petr Štách a Čelat, prostě Ota Veselka, Dedek. Jako z tohohle bylo vlastně i video, nebo jako montáž na Skate is Great. Jo, jo, jo.
kdy vás tam bylo prostě hafo. Mm-hmm. A to Horf vlastně dobrá zlomenou rukou. Jo. A to se bavíme o roce tak 2000, ne? 7. Tyve, ne, to ne. 27? Já jsem to ne, protože já jsem začal jezdit 2003, takže to bude něco 27, no, nebo něco takového. Mm-hmm. Ale bylo to nějak to jako... době, kdy já jsem prakticky končil. Jo, jo, jo. Tak ty si začínal. No tak já jsem vlastně začal nějak jezdit, tyjo, a viděl jsem tu Prahu 2003, on kámoš vlastně z Olomouce, že jo, myslím Douglas, tyjo, měl tu, to je vlastně taková jako olomoucká legenda, tak ten měl myslím kazetu Praha 2003 a nevím, jestli to měl Douglas nebo Kmín, ty vole, nevím, ale... O Douglasovi mě tady říkal Ondra Kuden, mm-hmm. tady měli, právě jo, jo. Mluvil i o tobě, mm-hmm. když oni jezdili jako z Prostějova, takže o tom mluvil, říkám, to mě něco říká. Jo, to byl ty vole strašný talent, jako on ještě snad, jako než jsem odjížděl právě na Bali, těch 5 let zpátky, tak jsme spolu párkrát byli skejtovat a furt to tam strašně měl, jako dělal nádherný vary. Měl prostě hellback tail, prostě možná i na switch, jako no hell no slide a tak. A on vždycky právě to měl takový, že chtěl jako mít styl jak Horf a tak, takže jako se snažil to, ale dělal jako fakt nádherný nollie flipy a tak. No a ten si pamatuju právě, ten měl, nebo někdo tam z té party, co jsme začínali, tak měl někdo tu kazetu právě Praha 2003, že jo. A oni měli i třeba jako 2.1, 2 a tak, ale to byly vlastně... tady ty byly jako stáhlý, že to bylo jako, nebyly to originálky, ale prostě na jedný jako překopírovaný, že jo, kazety, tak to bylo tady tohle. Ale tu Prahu 2003, tak jsem tam právě viděl Kubu, že jo, říkám, ty ve hustý, a teď vlastně ten last part, že jo, to, tak to jsem byl úplně ucanej tenkrát. A ty tady s ním sedíš. No, a pak jsme se, že jo, nějak seznat, nebo jako víc nějak, že jo, skrz ten a to možná... K tomu se určitě dostaneme. To byla ta osudová chyba. Já vlastně ještě bych se chtěl trošičku malinkato u toho skateu, jako u toho skateování jako zdržet v té minulosti. Mm-hmm. Protože ty jsi říkal, že jsem za tebou párkrát byl. Jo, jsme jeden čas jako docela dost času trávili, jo, společně. Mara Štefan tam jezdil. Fakt, Mara Štefan, jo. Bašnej tam byl, vole, suchopár, jako ty vole, hodně lidí se tam otočilo na suburkách, no. To bylo, jak byl nějaký pohár, že jo, nebo něco, tak... Nebo Loštice, tak vím, že to, že tak my jsme tam bydleli na baráku, tak tam sjela vždycky zajímavá parta, no. Ty jsi měl bávo nějaký starý, nebo? Měl, no. Že jo? Jo, jo, jo. A co to už měl? Taky. Ty jo, nějakou E30, 83. rok, nějaký jako... A pak jsem zjistil vlastně, že jo, chtěl jsem být jenom takový ten mladý vole hasl, jakože dobrý, máš bavoráka, tohle zajdeš tím do školy, ale neumíš tomu vyměnit svíčku ani, že jo, tak si řekneš, ty, to asi nemá cenu, tak jsme to prodali a... Za 500 korun. No, bylo to za málo tenkrát, ty bys to prodal za raketu, že jo, ale... Tak záleží, jakým stavu, no, jasný, ale... jo. A byl celkem to, jako... Tak se prodalo bavo a koupil se Hyundai Accent, že jo, a to bylo vlastně... To byl a tím jsme pak jezdili, vole, do Vídně, že jo, na tripy a to... My jsme jeli na tour do Vídně. To bylo v rámci kontestu... Se Swissem něco, no, ne? Jakože Swiss a Skate Rock udělali kontest, nebo každý rok to většinou bylo, že měli lidi vyjet na nějaký trip, udělat z toho video, potom se hlasovalo a mohli se vyhrát právě nějaké jako ceny. A my jsme jeli v sestavě já, Couv, Daniel Platanov, Vili a Milan Jiříček. Lukáš Huter ještě, myslím. A Lukáš Huter ještě, ty vole, Lukáš, no vidíš. Jo, taky, to jsme nabírali v Mikulově, ne? A jeli jsme na trip do Vídně, tam vlastně byli i Pražáci, tam byl právě Roman Čpaček, Kvapil. Míra Kvapil, Hormon tam byl, jo, taky. Hormon, že jo? Čo, Hormone? No, takže tyhle si pozvem, ty vole. Hormona jsem potkal. Legenda. Dva roky zpátky, no tak nějak. Komerčce, no, mají na centrále, ty vole. Jakože tam pracuje? Jo, tam něco, jako něco dělal. Ať nevím konkrétně co, nebo, ale úplně, ty vole, nazdar. Takže jsme jeli takhle na tady tu tour a je to video, já ho mám na Vimeo, jenže Vimeo je takový jako mrtvý, já ho zkusím z toho Vimea nějak prostě To je z té tour přímo. Z té tour. Jo, jo. A že bychom to dali právě jako na Hero. Jo, tyjo, to bylo jako dobrý. A to byl dobrý trip, jako. My jsme tam teda byli víckrát, protože já jsem jezdil jednu dobu často za Jirkou Bulínem vlastně do Znojma a ty první tripy jako do té Vidně začaly nějak, že jsme zavolali Vilimu, Lukášovi Huterovi a ještě nikomu a říkám, jedem do Vídně. Sedli jsme do auta, nakradli jsme nějaký krabičáky v Kauflandu a prostě jsme jeli a měli jsme, já nevím, budget prostě třeba 500, vole, nebo něco takové, že jsme fakt měli sotva na tu cestu a spali jsme tam v parku, že jo, vlastně i tenkrát, jak, no to už ne, když jsme tam byli spolu, tak jsme spali ve stanech v kempu, ale my, když jsme tam byli pak
předtím, jako třeba 2 roky předtím, dvakrát po sobě, tak jsme spali normálně v Donau parku. No takhle jsme to měli pak poslední den tý tour. Jo, respektive jo, ne, poslední den tý tour, jakoby tý části, co byla ve Vídni. Protože, jak říkal, my jsme spali normálně jako v kempu. To tam byli právě i ti Pražáci a to, takže to bylo všechno jako ofiko, domluvený. Takže tam nějakou pokutu jsem tam dostal nebo něco, kterou jsem nikdy nezaplatil. Za parkování, no. Jo. A to jsem nikdy nezaplatil, tak doufám, že to tam... Ti to vyleze po 20 letech do datové schránky, ty vole, pane podnikatel, tak... A oni potom odjeli. To auto už je prodaný někde zešrotovaný. A my, že jako už tam jako v tom kempu nebudeme, a ještě jsme měli jako jednu noc právě v té Vídni. A říkám, no tak jo, budeme spát v Donau parku, přímo jako v centru, kde je jako velký park, ve kterém je i taková jakoby plazička, skateparčík. Šli jsme na party, to bych možná ještě někde našel i fotky z té party. A potom jsme došli na parkoviště k tomu Donau parku, vzali jsme spacáky, karimatky, našli jsme strom, kolem toho jsme se poskládali. A víš, to bylo 7 ráno, no tak nějak. Zbudili jsme se asi v 1. Teď tam chodili už normálně jako důchodci na procházky, teď se nám tam jako smáli. Mámy s dětskama, s kočárkama. To jsme se jenom tak nějak jakoby probrali. Říkali, tyhle nic, ještě spíme dál. Zbudili jsme se asi v 5. Jako jste celý den prospali. No, no. Zbudili jsme se asi v 5. A že ještě potřebujeme něco natočit, tam je jeden takový spot, že jsou takový, jakoby, taková tribuna bílá na tom posledním schodě se jako slajduje. Tam je zesral pták, myslím. Nebo jo. Tady v tom videu. Jo. Ne, že přímo, když tě zesral, ale tam říkáš. Ale, co chci říct, šli jsme tam ještě něco natočit a odtamtud z té Vídně jsme jeli na Slovensko. Protože v Bánovcích nad Bebravou se jel slovenský pohár. Hmm. Dojeli jsme asi ve 2 ráno do Bánovců. Úplně čerstvý. Libový. No dřív se ještě, že jo, to tak, vole, to znenesl tak ty hengáče, že jo. To prostě, vole, jel, dal z kalbu, vole, 4 dny, 5 dní ve Vídni a jel s prostě károu, že jo, na Slovensko. Do Kalice. No a přijel s prostě a normálně si jel, skate, jel si závody, vole, víš jak. A prostě ty, kdybych měl něco takového absolvovat, tak tyhle nevím, prostě by tělo mají jebne. Prostě, No, tak jako ve 20 se to dá, no. Ve 40 už je to horší. No, no, to bylo... Když to právě taky pak táhneš takhle, že jo, každý víkend, tak se to taky někde podepíše. Že? Ano, že, no, přijde účet. Jako je pravda, že to je 13 let zpátky. 2010. No, no. No, takže jsme dojeli do těch Bánovců, našli jsme skatepark, už jsme nehledali žádný ubytko. Někde vedli na sídláku, tam přijeli policajti, jakože tam volají lidi, že tam jako spíme a to. Hele, tady jeden pohár zítra, nechte nás tady, byli v pohodě. Jo. A my jsme spali na Slovensku na sídlišti pod Čirákem. Ty vole, to je skvělý. No, závody nevím vůbec, jak jako dopadly, žádná hitparáda to asi nebyla. To by to podnikl někdo v dnešní době. Takhle jako, já právě taky nevím. Takový entuziasmus pro to, jako účastnice něčeho takového jako závodu, nebo to a přijel tam prostě ve 2 v noci. Lech si prostě na zem, na sídláku, prostě domluvil to s fízlama. Ale víš, to bylo tím, jak jsme, všichni jsme chodili do školy ještě, že jo, nebo na střední, jasně, nebo tak nějak. Nějak jsme to jako neřešili, nebo to. Nothing to lose, ty vole, prostě. Tak, tak. No dobrá, takhle teda to skejtování, takže takovýhle různý tripíky. Já bych ještě tripíky k tomu skejtování jako měl třeba 1-2 otázky. Jo. Ty jsi asi hodně felil s Kubou, který měl ten skateshop.cz, nebo něco. Jo. To teďka jsme jako kamarádi. Jste kamarádi furt, já vím, že se nějak vytratil ze scény. Jako to, že taky jako otec skateový. Prostě byl, no právě, já když jsem tam jezdil na ty závody, shodou okolností, tenkrát to byl vlastně jediný asi závod, který jsem vyhrál, byl Olomouc 2003. Jo, to si taky pamatuju, jak právě tam byl, jak tam lítal, že nějaký transfery do Fivea. No, tak. No, to byl zimní závod. Quicksilver Cup? No, oni tenkrát ty první úplně, to jsem vlastně úplně, ještě než jsem skateoval, tak byl Quicksilver Cup a byl takový menší hale. Myslím, ta, kde pak to vyhrál, tak to bylo v hale A. Vlastně ta největší hala z té Flory, Solomouce, ale ta jako úplně první skateový závod, který jsem v životě viděl, tak to jsem ještě snad jezdil možná na kolečkových bruslích a to bylo v hale G a to bylo, tam měl, tyhle, Horv tam byl, Winter, někdo tam dělal něco přes transfer, spal někomu sáček s brkem, nebo mám takový jako to, ale tak to si pamatuju, že tohle byly úplně první jako závody, který jsem viděl a pak vlastně se to jezdilo v tom Ačku, že jo? A tam třeba na tom prvním úplně závodě v tom Ačku, ten jsem snad už jel a tam si pamatuju, že Puťák tam lítal hrozně, tam dělal prostě... Ve frontkinu, víc. Jo, a dělal taky právě shifty olíčka jako frontside, to mě úplně bavilo, hrozný pile, ty vole. A pila pamatuju si, jsem tam nějak seděl venku, já jsem byl úplně z toho nadšenej, že tam sedím vedle Puťáka, jako takhle kouřím, že jo, a
taky já furt jsem flusal, že jo, jak dřív jako prostě zkouřil a normálně flusal, že jsi udělal pod sebou kaluč. Dostal si bídu hodně. No a on říká, ty máš lamý syndrom, nebo co? Tak to si pamatuju jako do dneška, že to, že on si to už možná pamatovat nebude, že jo, ale pro mě to bylo, já říkám, ty vole, jako. Nebych řík, že no a ty doby jsem vlastně přestal flusat, že jo, když jsem si dal cígo, tak jsem přestal úplně to, jsem to měl jako furt nějak. Takže dobrý. Tak to je fajn, že ses takhle jako rozpovídal, nicméně mě spíš zajímaly ty afterpartošky jako legendární právě. To je pravda vlastně, olomoucký. No, kdy třeba po těch, po tady tom, nevím, jestli to byl zrovna ten rok, ale pamatuju si prostě mejdany typu jdeme do Barumby. Mm. A prostě jako Kuba to tam maximálně šéfoval, jo, stylem jo. Jako nosil prostě táci s 30 mochitama nebo Kuba Libre, panáky. A jeli se jako velký mejdany, tyhle to byly. To byly jako zajímavý časy. To bylo časy. Právě, ani nevím, jestli to byla jako pro mě výhoda nebo nevýhoda, že vlastně jsem vždycky, já jsem byl na tom mejdanu vždycky nejmladší, že mě bylo třeba, nevím, v té době 13, 14 a teď jako vole, jsem volal, že tomu Kubovi a říkám, tyhle, hele, mohl bych to a víš co, mě nechtějí pustit tady vyhazovači a on vždycky přišel a říká, dobrý, toho puste, víš jak, a tak mě tam zatáhl, že jo, a teď prostě obří mejdan a ty vole, já si říkám, jsem tam byl nejmladší, že jo, mě bylo fakt 14 třeba. To je brzo, no. Oni první, myslím, že byli i na envelope jako mejdany. Tam byly podle mě ty, to byla jako envelope, velká jasně, prostě rozdělaná. Ne? Diskotéka jako by. Já si tam pamatuju, ještě ty vole Bimbo tam byl a nějak mě chytl na ramena, vole, tam v takovým jako úplně malým kamrlíku, tam hrál nějak, já nevím, nějaký DJ prostě, jestli robot nebo někdo. A tam jezdil a tyhle ty, že Sixer a tohle. To byly velký akce, no. No, a já tam, vole, že jo, nejmenší ten prcek, že jo, v té specific mikině, vole, Bimbo tam, vole, mě na hlavě, že jo, říkám, ty vole, no. A tak to bylo vlastně ty, podle mě ty afterparty, ty první, jako ty byly na ty envelope vždycky. A pak nějak, že jo, to byl Barumby, Barumba nebo něco. Nejdřív jako večeře Plzničky tam na rohu udrápala. Jo, jo, jo. A pak přesun 50 metrů do klubu, kde vlastně ještě na dveřích, nevím, jestli tam dělal Škopek nebo ne, nebo nějak to tam bylo propojený. No, bylo prostě jako... Jo, jo. Zajímavý věci se tam děly. A ty jsi to teda zažil ve 14, to je hustý, jakože... No, právě dost brzo. No. No a ty jsi obecně potom ty pártošky měl docela rád, ne? A právě proto jsem taky jako... co máš rád ty mejdany a ono to pak nejde sklopit úplně, jako skloubit s tím skejtem, že jo, takže... Jako si musíš tak nějak vybrat, že jo, a pak prostě ty mejdany tě jednu dobu začnou třeba bavit víc, než ten skate a prostě jsi to do prdele, že jo. Úspěšnější než v tom skateu, že jo. No. Takže když hodně úspěšnej na baru, tak něco musí jít stranou. Já. Je snaží tam vyhrát. No, takže potom vlastně člověk dospěje k tomu, že jede jako jo super, hele, český pohár je o víkendu, vole, v Olomouci. Dobrý, tak tam pojedeme v pátek, aby jsme se zmrdali, vole, už v pátek odpoledne tak, že vlastně budeme nakropený až do neděle a nějaký závody. Kofty, já vlastně závidím teď, jak to mají teď jako ty kluci, jako jak že ten David Lu a tak, a jak vlastně on taky byl teď na Bali nedávno, jsme tam spolu jednou skejtovali asi a že oni fakt jedou takový ten jako prostě jako healthy life a tak a vlastně ono je to tyve super. Jako jasně. Já si říkám, jako kdybych to měl jako v té době, jestli bych třeba skejtoval líp nebo něco, víš, jakože nebo ale... jestli bys se právě na to nevystral, protože mě hodně tady ty mejdany jako udělali to, že pak druhý den prostě fakt nejdeš jezdit a jsi zničený a čím jsi starší, tak jako to jde hůř a hůř a pak prostě třeba nejdeš jezdit půl roku, vole, víš, jaká. Jasně. Tak ono asi záleží na tom, jaký máš ambice. No jasný, to, víš, co, jo, to určitě, no. To je, ale nás jako... to nikdy, ten skateboarding nebyla obživa. Jo, to je pravda. No. Když to pro dnešní kluky třeba to obživa je, takže oni musí prostě nějakým způsobem fungovat, takže prostě jo, to je jasný, to musí jasný, tomu dát i tu druhou stránku. My jsme měli kalby, oni mají přípravu toho těla na to, jako aby. No a tak. Jo, a neříkám, jako, že to nebyla prdel, ale asi třeba bych jako se trochu mírnil, kdybych jako jasně, věděl to, co vím jasně, teď. Ale já prostě ber to tak, jak to je, prostě, nebo respektive to je tak, jak to bylo. Jo, jako když si to vezmeš, tak ty vzpomínky jsou taky jako zajímavé. Nestalo se nic fatálního. No ne, všechno si úplně pamatuju, že jo. Takže... O, tak jasně, tak není potřeba si pamatovat všechno. A kdo si pamatuje včerejšek, tak se... Dobře nebavil. Tak. No. Tak to zrovna, že to řík, Kuba zná tady tu příhodu, nebo tady tu... Tady to... Jako je pravda, že spolu jsme pár takových jako pártošek. Dali, no, ale ty jsi byl vždycky takový jako skromnější v té kalbě, že jsi jako nebyl ten toho ražení nacpu do sebe co nejvíc, abych byl fakt ve tmě. To úplně ne, no. Někdy to na mě jako padlo, si pamatuju, že v Brně jsem usnul na záchodě, někdy už jsem se musel jít úplně bokem. Tak to je šok, ty vole. Usnul na záchodě, takže to jako je to, legenda. Takže to je asi jako jediný takový. Jako no, to. Já jsem to jako hodně lámal přes koleno jednu dobu. No. Já vím, no, ty to by chutnalo, prostě jako píso, to by chutná, jak se říká. No, prostě máš
máš proto. Ale prostě, tak teď už seš na tom trošku jako... No, tak už to jako koriguješ nějak, že? Taky s věkem prostě, já chci třeba, že teď chodit surfovat a takový, a jako když se jeden den vyndáš, tak prostě nemůžeš jít surfovat, jako to, tam na to není síla. Jako... Nebo nemůžeš jít taky třeba do normální práce, no, jako, takže proto nechkalím, prostě pracuju. Jo, když potřebuji zabezpečit rodinu a normálně fungovat, tak nemůžeš jít na 10 panáků večer. A tím se hezky teďka jako naskočil na takový jako další téma, to je vlastně jako práce, protože já, jak jsem k tobě jako jezdíval, tak jestli to byl konec tý střední, nebo tak nějak u tebe, protože já si pamatuju, že ty jsi, byl jsem u tebe a ty jsi odjel na chvíli do Olmouce na nějaký OVB seminář nebo něco takový. Jo, jo, taky jsem něco takového zkoušel. No, no, no. Oh, že, to... oh, že najednou se to hodil do kvádra a odjel. Jo, jo, jo. Co to je? Ty? A to bylo jo, taky každý. Ale pak jsem byl taky. Takže mě spíš jako zajímalo, kam tvoje kroky vedly vlastně potom, když jsi řekl, OK, tak ten skate asi nebude úplně to, čím se budu živit, tak jak jsi viděl tu svoji budoucnost pohledu? No tak já jsem hlavně vždycky se snažil tak, abych jako co nejméně makal a měl prostě prachy na to, abych mohl furt skateovat, že užívat si a to, takže jako, i když to vlastně nebylo jako úplně, jako asi rozumná cesta, že jo, ale vždycky jsem byl ze vlák, když to tak řeknu. Ale jsem prostě. Já si myslím, že to je taková přirozená cesta každého, kdo miluje ten skateboarding jako na prvním místě, tak upřednostní, nebo respektive nějak ten svůj život ohne vůči tomu prostě, jo. Takže taky jsem studoval co nejdýl, i když mě to nebavilo, abych jako prostě nemusel chodit každý den do práce a protože jsem chtěl skejtovat, to tak prostě je, no. Jo, jo, no, tak, ale... Protože pak, když to aplikuješ jako nadále a už neskejtuješ, že? No právě, no, to už jako... Ale, no vlastně, že jo, ty ambice byly takový, že právě, jak jsi říkal, že chceš jako skejtovat tohle, no, ale pak vlastně... Ani vlastně jsem nějak nikdy nezačal jako makat hodně a stejně jsem přestal skateovat, jo, na nějakou dobu. Nemyslím, to je ono. Takže, ale nevím, zkoušel jsem tady tohle a myslím, že jsem to zkoušel nějak dvakrát, protože první to bylo jako nějaký UVB a pak to bylo vlastně možná taky pod UVB, ale jmenovalo se to nějak Sport Group nebo něco. Jo, to bylo takový to, jak tam frčeli právě. Jo, a vím, že jako kámoš, co jezdil motocross, že jo, Olomoučák, co jezdil jaký za SketchUp.cz a tak tenkrát, tak on... Jo, pojď tam dělat tohle něco, tak jsme jako jezdili, taky jsme byli na nějaký ty semináře, tak říkám, tak dobrý to, Fabe, zkusím tady tohle, třeba to bude, protože tohle bylo za, jako založené nějaký jako bázi prostě sportovního pojištění nebo něco a mě to přišlo jako v pohodě, protože vlastně jako teď je normální, že lidi mají že pojištění úrazovku a tady ty věci, protože i sám to vím, že teď mě, když se něco stane, prostě já nebudu moc makat, tak jsem v prdeli prostě, že jo, tím, jak jsem byla, makal na sebe, tak jako je to dobrý něco takovým. A to je jedno, prostě jak jsem říkal, ty vejo, pojď, vydělám prachy tohle, že jo. Kolik jsi vydělal? No právě, já jsem se nikdy nedostal do toho stádia, jako, no, nikdy jsem se nedostal do toho stádia, že bych jako něco vydělal v tady tom, tak říkám, tak už jsem to zkusil po druhý, tak to je fakt asi to nic pro mě. A ani jako nebylo, protože mě fakt nebavilo jako volat těm lidem a říkat, hele, čau, ty vole. Spát jako, teď... nějaký produkt, no, jasný, ty vole, no. Který je výhodný vlastně. Pro... Jako ono asi prostě někomu to jde, ale já jsem není to prostě pro každýho. No, já jsem nejsi voňavkář jako nemohl... takzvaný, prostě, který prodává. Jo, jo, to říkal Baš vždycky, ne? Čau, kamo, nechceš nějaký parfémy? Tyhle Baš, jo, ty jo. Krásu. No. Jo, tak ten, no. Ale to je ze Zábru, kamo, už takový, no. Právě, jak jsem původně jako zesázal Lanškrona, tak vlastně dá se říct, že mezi jako Litovlí a Lanškronem, tak je Zábřeh, napůl, no. Jako Zábřeh, no. Tam taky byla, vlastně od tam je Tomš Velický, že jo, z Zábřeha. Oni byli taková dvojka, si je pamatuju prostě. David Kalina tam měl babičku, že jo. Takže tam byla taky dobrá parta. Tam se jezdil v Hedvě ještě tenkrát. To byla taková, tyhle, fabrika, no, fabrika prostě. Rozpadla. Prázdná, jako, tam jako skateovali. A to už tady Pražáci nemůžou znát, že jo. No každopádně teda tohle si zkoušel. Zkoušel, no, to vůbec to byla katastrofa, že jo. To jsem taky na tom jenom propálil vlastně za ty cesty a tak. A... Jo, jo, taky jsem byl pak jsem jel na nějakou tak... školení, ty vole. No, jel jsem někam na Mejdan, ty vole, kde to byl nějaký Liberec nebo něco a tam byl zaplacený obří ten, že jo. A tam zaplacený... vymývali mozky. Jo, jo, a byl to fakt takový ten úplně jako... Markus no, Revolta stál, přesně, že jo? A taková ta sekta, ty vole, teď jo, tam jo. Přijel ten Mareš, vole, v Bavoráku, víš, a tak, že jakože, ty vole, teď přijde tady můj kámoš a přijel, říkám úplně, ty vole, co to je, prostě. A sám stejně jel jenom, že vole... Byly chlebičky. Nevím, no, že jako Mejdan zadarmo v podstatě. Takže... Ambiciozní člověk. Já jsem tam to školenil, protože tam byl Mejdan zadarmo. Já jsem, myslím, ani na všech těch přednáškách tam nebyl, že jsem vždycky se ukryl někam na hotel a to ano. Je mě jednou Filip Krejza právě, když dělal taky v OVB a ten myslím, že jako přesto, jak je to čistá duše, tak ten dopadl fakt nejhůře všech, ale to je jedno. To není potřeba tady říkat, jak to dopadlo s OVB, ale taky mě přemluvil po nějakých měsících, abych šel na
nějaký to školení nebo sezení těch nových rekrutů prostě na pojišťováka. Jo? Pojďte se všichni stát, vole, bohatejma. Mm. Jsem šel po nějaký kalby, že jo, úplně vyndaný. Jsem teda někam na Mírák, tam jsem si sedl do té třídy, ty vole, kde seděli úplně vymaštěnci, prostě, který ty ves tam hlásil, a nějaký mladý týpek tam prostě, vole, vyvěsil, vole, plakát nějakého Lamba, vole, víš co, vyprávěl, jak se můžeš za 2 měsíce, přesně, vole. Přesně, vlastně... a teď tam nakreslení všechno na té tabuli a chceš no. tohle jo. a tak pro to něco musíš dělat. Přesně, a teď musíš tam... pro to něco udělat, no, teď jasný, tady, a všichni, jo, a já tam seděl, pojď ten alkáč a říkám, tak tady chcípnu, jakmile bude to, tak, hele, jenom řekli, hele, 5minutová přestávka, jsem ho tam vylezl, potkal jsem ve dveří Krejzu a to ještě toho Škorpila nebo co a ten, tak co ho půjde dát? Hele, já jdu do prdele, ty vole, tak tohle fakt ne. Jo. A ty lidi to normálně žrali, normálně jo, si mysleli, že to tak bude, že prostě se tam zapojej a vydělají, vole, za 2 měsíce na Lambo a budou... No jasný, no. Budou já vlastně jako... ani nevím, proč jsem tomu dal tu druhou šanci. Možná to bylo, že to mělo taky ten kabátek vlastně, víš co, protože ono to mělo to OFB takový různý ty kabátky, jako to a ten Sport Group a tak a ty věci, jasný. Víš. Tak jsem si říkal, tyhle, tak tohle možná... A furt jsem měl jako tu vidinu toho, že prostě... ty prachy vyděláš jako, že nevím, tam někomu napíši zprávu, čau, vole, chceš pojištění, víš, jak. Ale říkám, jak to jako nevyšlo, tak já ani vlastně pak nevím, ty vole. Jsi možná jediný na světě, kdo dal OVB šanci 2x, ty vole. To je. Ale já vlastně ani pak nevím, co pak jsem dělal. Dělal jsem rok vlastně v TT Twisteru, ale to už vlastně neměl Kuba, to měl vlastně Jerry tenkrát. Oni to nějak jako spolu to, takže. Jerry Jeřábek? Jo, tak ten měl vlastně TT Twistera. Pod ním jsem tam dělal, to byl snad úplně první rok, co to bylo jako vůbec otevřený. A pak to úplně skončilo a ona ta kamenná prodejna, jako už že ho začali, prostě to už bylo malým, jako to. No. Menší měst, teda almost není malej, ale... No a nevím, jako dělal jsem hromadu dalších věcí, že jo, to je jako různý brigády a tak, jako od 15 v hospodě na vesnici a... To si právě pamatuju, že jsi měl doma fotku z výčepu. Jo, to je... Tyve v tričku Skate Shop, někde bych ji našel, možná v tričku Skate Shop, že jo, s cigárem v tlamě, myslím cigáro v tlamě a toším pivka Litovel, že jo, pivo. No potom vlastně jsme se viděli snad i na Mystiku, kdy jsi byl jako v Gambrinu stánku. To bylo právě, jak jsme byli v tom dešti. Jo. Gambrinu snad tam silil pivo. Jo, taky, no. Do nás jo. všech. No každopádně... I s Vildou vlastně, že jo, myslím mi... No a na to jsem se chtěl zeptat, Vilda, to byl prakticky, to je kluk Solomouce. Tak toho a neskutečný talent. Ten byl v Třebový právě na závodech. Ještě s Tomášem Duškem. Jo. A on to vlastně jako by vyhrál, ten Tomáš Dušek byl druhý a já jsem byl třetí. Jasně. A to bylo jako no, v vlastně době. V té době jako, no, vidíš to. Takže Vili, přestaň dělat blbosti a ozvi se, budem skýtovat. To nevím, jestli ho prášiš. Já jsem ho teď potkal, jako to, no, má jiný zájmy, jiný koníčky. Tak to máme každý. To bývá, no. No. Já jsem chtěl právě říct, že jak jsi zmiňoval toho Crazyče, tak je to zase takový jako dobrý oslý můstek k dalšímu tématu, protože když jsem nebyl u Coufa, tak jsem byl u vás. Takhle jsem to střídal. V domu smutku. Jo, a... o tom jsem taky hodně slyšel, ale v té době jsem vlastně jsme nějak ještě nefili. Jako tolik. A právě v party pokoje Tianga se pořádali pokrový seance. Tam právě jezdil i Crazyč. Grindovačky. S Kovaříkem, přesně tak. A tohle to je téma, který pojí vlastně i vás dva. No, dá se říct, no. Co mi k tomu řeknete, pánové? No já k tomu řeknu jenom jedno, že to bylo hodně zajímavý a často velice smutný, takže... To tak bývá, no, to pokru jako... Vlastně my jsme se seznámili tím způsobem, že já jsem se nějak toulal, nevím kde, prostě někde tam... Někde Pomorava, tohle to nějakou kámku jsem šel navštívit, zep jsem se mezil vlakem, prostě neměl jsem kam to, prakticky jsem, nevím, jestli jsem někde vůbec měl bydlení nějaké, no prostě byl jsem takový jako hodně freestyleový a tak nějak jsem zabrušoval do toho pokru, no a nevím, z jakého důvodu jsem se pozval tady tomu člověku, že bych se stavil jako prostě ještě v Olomouci, když jdu okolo a pak jsem tam skysnul třeba 14 dní a prostě nějak jsme rozjeli nějaký hraní a tohle to jako... Nějaký výsledky byly, ale my jsme prostě byli vždycky toho ražení, že... Nedisciplinovaný. Přesně, když ti chybí disciplína, tak to nikdy nedotáhneš moc daleko. A ono jako v Olomouci je celkem jako silná pokrová scéna, ono tam je vlastně spoustu jako vlastně... jako skvělých profesionálních jako online hráčů, že jo, věc jako Hovnořez prostě, což je jako... No jsou takový ty top, no ty jsou jako na míle vzdálený, no, od toho, jasný, co jsme byli my, ale... jako to je úplně prostě jinde, že jo, nebo že jo, Desmo, že jo, tak zdravím taky Desma, kdyby tohle viděl.
A nevím, prostě teď Pavel Heger, že tam hraje. A tam je prostě jako parta lidí, kteří fakt ten poker uměli a já tak, jak jsem jako vždycky že jo, felil, tak se všema, tak jsem se s nima seznámil nějak a od nich jsem dostal jako obrovský know-how. A že jo, ptáš se prostě tohle. A vlastně ještě Roman Dohnal, kámoš vlastně náklad. Romana znáš taky, že jo? A Finky, no jasný. No. Takže ale je tam, bylo tam prostě, nevím, ta komunita jako pokrová, ale ne spíš jako toho live pokru, ale spíš toho online. Takže my jsme kolikrát u nás dělali, že jsme jako prostě všichni vzali kompy, ty vole, zavřeli jsme se u nás na bytě a hráli jsme, že jo? Grindili. No a prostě jedeš ty vole, nevím, 20 turnajů za raz, prostě klikáš, že už jako robot prostě na to klikáš. A někdy to přišlo, no. Co byla tvoje největší trefa? On byl nějakých tyhle 20, no, 20 tisíc dolarů. V době, no. Kdy byl dolar 25, takže půl míče si vyhrál. A teď mi řekni, za jak dlouho si to spálil. Já jsem to měl jako, takový jako v tom, protože já jsem trefil, myslím, 10 a pak hned na to dva týdny těch 20, nebo něco takového. Jakože to bylo fakt vlastně v tom. Vlastně no, vím, že těch 10 právě to jsem trefil jako ještě s pomocí vlastně Romana, který seděl vedle mě, že jo, a nevím, co to bylo za turnaj, byla to nějaká sobota, prostě takový ten jako rebuy turnaj, že dokupuješ furt. A on ti teda radil? No jasně, tak pomáhal mi, protože on byl vždycky jako dost lepší hráč. Jo, takže. A lišilo se jeho rozhodnutí oproti tomu, co bys udělal, kdyby tam neseděl? Tyve, jako takhle to úplně, nevím vlastně, ale jako hecoval mě k tomu, on hrál dost agresivně, že jo, takže jako prostě to fakt jako pušoval asi v nějaký jako momenty, kdybych třeba já měl strach, že jo. A ty si na tom chceš sedět, tak když se dostáváš do nějaký ty jako deep fáze toho turnaje. A ty jumpy jsou velký, tak. Jo, ale zároveň jako prostě díky tomu, že jsem si takhle zariskoval, tak si pamatuju přesně, jak jsem trefil, že jo, ten Big 22, těch právě 20K, že jo, a to bylo, to hraješ třeba 12 hodin, vole, ráno už sedíš, prostě padáš na hubu, ale zároveň jsi úplně jako ten adrenalin a všechno a teď vidíš jenom ty pay jumpy prostě mezi těma příčkama, ty to chceš prostě vyhrát, jo. No a pak se ti tam rozsvítí 20 tisíc dolarů, no že si za 12 hodin vlastně se, vygrandil 20 tisíc dolarů, což je půl milionu, to znamená 50 tisíc za hodinu, no 45. No a pak se zblázníš, protože zblázníš s tím, takhle, pro někoho je to nic, že jo? Pro disciplinového člověka je to zase třeba jenom možnost posunout se vejš, no ale řekl bych, že tady pro Míšu to spíš byla tak pozvánka jako na jako trošku tvrdší mejdán, než byl doposud, že ano. To je pravda, no. To bylo jako, to je pravda, no. Nám k tomu řekni teda, jak jsi naložil s tomu. Ne, tak nevím, jako, no. Nemůžu říct, že jsem to úplně jako celý prostě profetoval a prokalil, že jo, ale se líbí, jak začal tím profetovat. Ne, tak jako, dobrý, je to tak, že, jak to ale, je. Ale no, jako, tak že prostě třeba jsem, nevím, za to jel ty vole do Barcelony, z Barcelony rovnou do Anglie, pak vole na Sri Lanku, víš, jako, že jsem si udělal jako fakt hezký to. A zároveň jsem furt hrál, tam bylo jako, já jsem prostě byl jako dement v tom, že jsi zapínal turné, no, který přesně, jsi vlastně neměl. Neměl, no. A vlastně tam funguje nějaký jako bankroll management, který bys měl dodržovat a když hraješ prostě turné v nějakých limitech, za prvý, v kterých nejsou furt tak dobrý hráči, že jo, třeba do nějakých, nevím, 50 dolarů, už v těch 50 jako dolarových jsou prostě úplně jiný soupeři, že jo, ale hrál jsem turné třeba od 20 centů nebo od 50 centů do 30 dolarů, že zapneš ten turnaj, prostě ten buy-in. A to jsou jako jaký ten limit, který jsem se měl asi držet, ale pak si zapínal kilovky. Ti tam svítí prostě těch třeba, že jo, 10, něco vybereš, že jo, a pak ti tam svítí těch 10K a říkáš, tyhle, tak to si tady můžu zapnout turnaj za 200 dolarů, že jo. No. Ale to právě pak jede jako raketovou rychlostí, že jo, ono těch jako turnajů za 200 dolarů moc nezapneš za těch, vole, 10 tisíc, no, jo. No, 50. No. A ty si vezmeš, že to odehraješ třeba za tu session nedělní, na těch levnějších, tak jako můžeš spálit úplně easy za jeden den, protože ta variance je jako obrovská. V tomhle jako jsem měl největší problém, ale zároveň mně se hodněkrát stalo v tady tom, já si myslím, že jsem to jako nějakým způsobem prostě uměl hrát, protože to by se mi asi třeba pětkrát nestalo, že jsem úplně všechno bastnul a vždycky jsem začal od nuly vlastně. A jednu dobu jsem to i jako lámal, takže jsem, tohle není úplně jako nějaký, že bych chtěl jako, jak by to měli lidi dělat, jo, ale měl jsem nějaký paušál, že jo, od Vodafonu a teď já jsem si dobíjel jako z toho paušálu a tím jsem jako si dobíjel ty stáry, protože jsem neměl ten bankroll a vím, že jsem pak jednu dobu měl nějaký třeba snad 4 paušály za bůra nebo něco takového a ty říkám, ty vole, to nemůžu zaplatit, co budu dělat, a neměl jsem práci nic a najednou bum, trefa prostě, tak jsem to celý zaplatil, ještě jsem byl v plusu, že jo, a začal jsem znovu, že jo. A říkám, tak super, a teď už konečně to neposedu prostě. A takhle se mi to stalo třeba pětkrát, že jsem prostě všechno bastnul
a vždycky jsem nějak zázrakem prostě trefil nějaký turnaj a vole. No, to já si docela dobře vzpomínám, že jo. Tvoje největší a nejlepší, nebo nejlepší výsledky byly vždy, když jsi byl pod tím největším tlakem, kdy opravdu jsi byl spálený úplně na prach. To je pravda. Dlužil si, kde jsi mohl, neměl jsi na nájem, neměl jsi na žrádlo, ale prostě na těch stárech si vygrindil prostě za nějaký prostě. Švorcák prostě se z někam dostal a pak jsi to prostě vygrindil na nějakých pár tisíc dolarů a zase uf, ty vole, jsem chvilku živej. Já bych tenkrát jako potřeboval, nebo když to tak zpětně vezmu, že nějakého asi člověka prostě, který by mě fakt jako nebo manažoval ty moje prachy a řekl, hele, tady máš prostě limit a hraješ tady ty turnaje a to. A tak to vlastně měli kluci, kteří třeba hráli jako, že někdo stakeoval, že jo. Že oni nehráli za svoje prachy, ale byli domluveni na nějakých procentech jako z výhry, že jo? Což je vlastně nejlepší prostě. Je to výhodný prostě, když je ten hráč dobrý, že jo? Tak vlastně tomu investorovi prostě to vydělá peníze a tomu hráči taky. No ale tohle jsem vlastně nikdy nezažil. Bylo dobré asi vysvětlit, to je prostě, že někdo, kdo má ty peníze, ten bankroll má to k dispozici a ty třeba ten hráč ne, nebo je prostě to, tak on mu vlastně půjčí, aby hrál ty turnaje a pak se šábnou v nějakým poměru, jo, a prostě, když je ten hráč dobrý, tak ten, kdo takhle prostě má ty koně, nebo má víc dobrých hráčů, tak vlastně prakticky investuje do jejich schopností a vydělává úplně easy peníze. Je to tak, no, ale většinou teda, co jsem slyšel, tak to taky moc jako nedopadlo, že a hlavně těch koní jako máš víc, že máš třeba 9 lidí a když pak jeden ti teče, nebo pár těch jako teče trochu víc, tak... Tak jeden to může zaplatit třeba, ale seš break-evenový nejlepším případem. Musí to být, jako může mít asi jako velký jako prostředky k tomu, aby... Záleží jako v čem se... A ono taky ani jako, víš co, ono to je strašně jako ten pokres dlouhodobého hlediska, že nebo ty turnaje, co hraju já, že on vlastně Kuba hraje kešky, a, nebo hrál kešky, já jsem hrál jako turnaje, že kde byly prostě když tisíce lidí. Když se dáváš lidí, jako, prostě a odpadávají lidi. Zaplatíš buy-in vlastně a hraješ jako x hodin a hraješ jeden turnaj za druhým a pak třeba, když už jsi v nějakých těch deep runech, jako když se blížíš to, tak už vlastně nezapínáš, třeba soustředíš se víc na ty turnaje, který máš rozehrátý, ale tam máš strašnou, jako fakt musíš těch tuna odehrát jako tisíce, abys vlastně věděl, jestli jsi v tom dobrý, že jo. A si pamatuju tenkrát, já když jsem s tím začínal, tak ty vole, všichni říkali, ser na to, to je gamble, jako vole, na tom vole to, víš co. A pro mě to bylo taky takový trošku vynahrazení jako automatu, že jo, protože že se chlastalo. To jsem se chtěl tohle právě jako potom zeptat, no. No a zároveň jako, já jsem měl jako chud vždycky něco gamblit a vole, pak prostě ty bedny tam jsi prostě věděl, že jako vždycky prostě prohraješ. Já tady musím dělat takovou jako vsuvku, jo. No. Já jsem totiž něco našel. No tak to jsem vole, co tam vytáhnu. Vaše konverzace z roku 2015. A kde jsi ji vyškráp? Na jeho Facebooku. Idiote. Kuba Broš píše tady Coufovi. Lemple, hodíš kilo do bedny, padnou knihy a máš 2,5 na mejdan. Couf jenom vytlemený smajlíky. Kuba odpovídá, neměl si včera všechno upálit. No, tak to nejsem teda moc v šoku z toho, co si teď dělal, že to se dělo furt. Jo, vždycky právě takový ten, jako, jak to říct, jako až vychloubačnej, vychloubačnej z toho, že jsi něco jako vyhrál, prostě najednou seš úplně na to a to, no prostě gamble. Jo, a ona to jako prdel, že jo, a prostě není vlastně, když jako nemáš jako co do huby, že jo, a právě jedeš jako tu kalbu a teď někdo vyhraje a teď prostě jdeš late, vole, že jo, a říkáš si ty, vole, já jsem prostě král světa, vole, a ráno se probudíš a zase máš úplný hovno, že jo. Jo. A hlavně jako ono stačilo, když jeden z té party, že jo, tak něco prostě tam, vole, něco padlo, že jo, právě, vole, perly prostě, nebo vole. Takže ty vždycky chtěl takhle prostě nějak si jakoby gamblit a ten pokud ti to jakoby nahrazoval svým způsobem. No vlastně jako my jsme jako gamblili při tom, že jo, jako tady ty, ale vlastně jo. S kým zaplejchy, 21 stolů a vedle okýnko. A bys jako nikdy třeba nešel, a jedeš mušle. Jako, hlavně bys nešel jako někdy střízlivej, vole, do herny, že jo, a řekl si ty, vole, pojď a budu tady, vole, vydělávat prachy prostě, to jsi, vole, ne, myslím, to byla fakt jako čistě zábava, že jsi tam šel a teď v těch hernách tam některý byl, stal z drinky zadarmo, tohle, že jo, tak která ze začátku se zdála strašně výhodná. Já že prostě jako hlavně nebavil jako chodit, vole, někam, pak už já jsem jako byl prostě přediskotékovaný, vole, to byla sama afterparty, tak vole ve 13-14, vole, a pak už prostě tě nebaví tam chodit, vole, někde, vole, do Belmonda. Tak si chceš zalézt do kasínka, dát si panáka a propálit nějaký všechno těch, život. Stovečky. No, jako, ale jako nikdy... Takových akcí jsme zažili fakt hodně. To byla fakt jako hromada, tady to. No.
Hrozný. No ale povedlo se teda mimo těch 20 tisíc doláčů a těch 10 ještě potom nějaká jakoby větší výhra? Jo, měl jsem ještě 7,5 a to bylo, když už jsem byl v Tajsku právě. A to taky jsem právě říkám, ty ve, co já budu dělat, prostě mě, já zase nechci jako... Zase na dně, viď? Jo, jo, a říkám si právě, ty vole, co budu dělat, prostě, a měl jsem třeba nějakých 500 dolarů na stárech, ale nechtělo se mi vracet do Česka, protože, že jo, tam jsme skejtovali s tím Jirkou Bulínem, prostě v tom Tajsku, že jo, tohle, on pak teda odjel po nějaký době, ale říkal jsem si, já prostě chci být, vole, tady v Ázii, prostě musím udělat jako cokoliv, abych tady zůstal. No a nějak prostě, vole, jeden večer jsem spal tam na hotelu, že jo, zapl jsem nějaký turnaje a zapnu zrovna jako hromadu turnajů, ale ten jeden takový ten main za 109 dolarů, že jo, což tak jako bys prostě neměl. Ty jsi zapl 109, jo, jo, to byl nějaký 500... progresiv jako KO. A to je přesně ono, víš co, jako vsadil 20% svého rolu na jeden turnaj. No, takže, vole... A to ještě jsem si říkal, jako, tyhle, 500 dolarů je dost, jako, mám to vybrat, to zase tady jako v tom Tajsku to máš na měsíc života, no. Že jo, i deal, vole. No a nevím, nějak, vole, jsem to zapl prostě a boom, druhý místo, že jo, nebo něco takového, nebo třetí, nebo něco, prostě 7,5 mi přistálo na účtě, říkám, tak tyhle, super, tak zase se můžu začít divit pokrem, že jo, už, vole, po desátý třeba, že jo. Do všeho, tak jako se vracím, no. Ale teď už jako to, no, teď už jako jsem to vzdal celkem, teď už jako vůbec ani rekreačně si jako zahraju, ale už na to nemám prostě nervy, protože vole, jako ono to je spíš vlastně stres, ono pak už nějakou dobu, nebo po nějaký době to začneš brát, jakože vlastně je to fakt jako job taky. Akorát, když si to spočítáš, tak ta hodinovka já mám lepší teď vlastně v té grafice, že jo, kterou teď dělám, tak vole, mám lepší hodinovku, než když bych jako seděl u toho pokru. Ono to sice vypadá krásně, že jednou trefíš, vole, 20ky, ale v těch, vole, 60 tisíc turnajích, jako co tam klikáš a jenom takhle prostě jedeš dolů, tak, vole, to jako, co. A správně by ti ten jako graf u těch turnajů, že jo, nebo u té disciplíny, co jsem měl hrát, dělal takový schody, že jo, po nějaký době, ale je to prostě jako náročný na psychiku totálně, že jo, je to, furt vlastně prohráváš a jednou za čas jako máš tam taky ten jotil. A znám lidi, kteří prostě jako... Zná tu jako injekci toho, že... No jasný, ale zase znám třeba právě taky lidi, že z té Olomouce nebo tak, že zrovna, no, to je jedno, nebudu jako zmiňovat asi, ale prostě frajeři tam tekli třeba prostě 50 tisíc dolarů, víš co? Jakože netrefíš nic, že jenom takhle zapínáš ty turnaje jako a pak když už seš tomu kousku nějakému jako fakt jako life changing hitu, tak vole... tak nic, třeba tě něco úplně podělá prostě v tom turnaji, si říkneš, ty, tak zase příště třeba. Je to hodně bolestivý, jako jo. Korty turnaje, no. Ale když se bavíme o tom grafu, který by měl vypadat jako v nějakým, jako v dobrým, no jasný, jakoby, jako dobrým, schudky prostě. V správném případě by to mělo vypadat jako nějaký schody, tak já jsem je měl obráceně. Já jsem hrál cash game, hodně jsem grindil a třeba i heads upy a tohle. A měl jsem jako pozvolně furt, jako hodně jsem odehrál. A měl jsem jakoby ten kopeček nahoru, jo? A pak chod dolů a to si věděl. Jedna kalba, vole. Brož byl na kalbě, zapl ráno volenou limit holdem 2000 v eurech a bastu. To je nejhorší. Jo? A takhle jsem furt, jako vždycky jsem to vyškrábal nahoru, boom, schod dolů prostě. Jo. A jediný, co mě vlastně krylo, byly ty ratebacky, no, protože jsem odehrál neskutečně. A já právě to, že jo, tohle jako... Jako taky nemůžu říct, že se mi nikdy nepovedlo, že jsem přišel z nějakého mejdanu a zapl tyhle turnaj za 80 dolarů a to bylo taky nějaký to hyperturbo, že jo? A vole... Jasně, ale z toho vypadneš, no, jasně, a zase no. Jako to, ale já když jsem si sedl, vole, na 2000 dolarů nebo na tisícovku, nebo i na 6 kilo posraný, jo, a prostě prodal jsem 2-3 bájiny, tak si spálil prostě 100 litrů nebo 120 tisíc, druhý nezes probudil a... Brečel jsi. Neměl si peněžence nic, neměl si nic v rolu a jako no, znova život, jako chytit tu chuť jako... Teď zase od nuly znova. To trvalo třeba 2-3 roky, než jsem se naučil jako nějak eliminovat tady tyhle ty kalba příběhy, ty vole. Jako já třeba ani když jsem jako hrál, tak víš co, on si to každý představuje jako, že jo, super, ty vole, klikáš tam ty turnaje, u toho si, vole, hulíš, vole, chlastáš tohle, ale já jsem zase měl jako disciplínu v tom, že když jsem fakt jako se fokusnul na to hraní, tak já jsem si nemohl třeba dát ani brku, jako, protože to bych, vole, už jako tam neklikl nic, vole, že prostě potřeboval se nějak soustředit a hrál jsem jako z 99% s čistou hlavou a to jsem si jako nedovolil prostě něco, jako že víš, jak je to jak fakt, kdybys byl v té práci, no. Protože víš, jako fakt je to jako ovlivní totálně a většinou negativně, že prostě pak právě děláš takový ty, jako se cítíš jak, vole, hero, vole,
akorát to jako... A to je právě, myslím, to, ten efekt toho gamblingu, který třeba lidi, co jsou disciplinovaní a nemají sklony ke gamblingu, u toho pokru jako nemají takhle, jo? Že prostě dokážou z dlouhodobého hlediska být furt jako standardně úspěšný, protože nemají ty pocity, teď jsem hero a jdu vole na kalbu a prostě tohle, a nebo propady naopak, kdy prostě se nedaří tak jako propadat těm depresím tak, že prostě ti to ovlivňuje normální život, takže prostě... Je to taky hodně záležitost jako té mentální síly, kterou jakoby máš a té stability. No, jako teď si sprdel za hru, ale asi nevím, jestli bych to fakt dokázal, vole, to bych asi vole nedal, jako prostě, že bych to měl jít tak, jak předtím. No, ale pokud mám teda ještě jako dvě otázky, asi poslední. Jak dopadlo těch 7,5 tisíce, co si trefil teď před rokem, nebo kdy to bylo? No, to bylo před právě... To asi díl. 4,5 roku zpátky, jak jsem čerstvě jako přijel do Asie. No, takže jsi měl najednou, řekněme, 150 tisíc v českých. Vycházelo to, že jsem jako třeba... To můžeš rok žít prostě úplně v klidu, nebo kde to bylo? Vlastně zhruba půlku jsem vybral a půlku jsem taky nějak jako progamblil jednou vole v Tiltu nebo něco, jako že jsem přišel taky právě po pár pivech a zapl jsem tady ty turné za $200. Ale vím, že jsem jako za to žil třeba další ještě jako 3-4 měsíce v tom Tajsku a koupil jsem si za to letenku vlastně na Bali a... Akorát teda pak na Bali jsem přijel zase úplně zhlou prdelí, že už, vole, tak jsem začínal od nuly, to už jsem pak se jako vystral na nějaký pokr, ale zase musel jako jiný to. No, no a ta druhá otázka teda, hraješ tam nějaký živý hry? Nebo chodíš jako tam někam? On je oficiálně v Indonésii gamble zakázaný, tam nejsou žádný bedny, žádný nic, což je jako vlastně super. Ve světě online, ale je to jedno, ne? No, nebo tam se nepřipojíš. Ne, vůbec. to můžeš jako no, ale jako nechce se mi sedět tyve doma jako klikat tam prostě. Rozumím, to. No, ale tak jako. Ale jsou tam jako živý hry, občas prostě nějaký kámoš někde pořádá, byl jsem tam hrát nedávno s nějakýma rusákama, vole, viděl jsem na Instagramu, vole, buchta, s kterou jsem se seznámil tam v hospodě kousek od baráku, tak hele, hrajem tady turnaj, buy-in 500 tisíc jako rupí, to je nějakých 800 korun na český. Tam a tam v hospodě, taky píšu, říkám, fakt, jo, tak to bych přišel, bo tam ještě píše, a není to hodně na tebe? A říkám, to asi v pohodě, klidně, jako, klidně to může být víc. Jako. Přišli jsme. Viděla, že jsi socka, tak je hned, není to moc. No, ale já jsem ji znal jako z nějaký tamhle hospody, nebo z kantýny, z takový naší kde hospody. Kde ti kupovala pivo a jídlo? Nevím, prostě nějaký to ne, úplně, ale pivo jsem si koupal sám a jídlo jsem taky si koupil sám. Tak jo. Ale to je jedno prostě, tak říkám, super, tak něco se bude dít tohle, že jo, a tak tam přijdu, že jo, tam, vole, já, jeden Ukrajinec a 7 Rusáků a, vole, říkám, super. Říkám, ty vole, dobrý. A ještě z těch starých byl tak naučený vlastně, že ty Rusáci jako vždycky hráli fakt úplně jako na píču, že jo, vole, že... Ale pak to trefí. No, ale jakože, tak jsem se jako podíval na ty lidi kolem toho stolu a tak, a ještě tam byl jeden takový týpek, ty vole, Kelly Slater ho teď sdílel, vole, takový týpek, jako jezdí na surfboardu, jako a dělá, no a to je jedno, vole, ty surfboardy, do toho se úplně nechci zamotávat nějak teď, ale tak byl tam tady ten týpek, prostě taková jako osobnost, vole, z toho, že z toho Bali tam a nějak jsem si jako omrk, tohle říkám, super, a vlastně jeden týpek, který to tak chystal, tak byl takový, vole, že ten jsem věděl, že prostě bude něco umět hrát a vlastně jako nás bylo 9 z těch 9 hráčů, to třeba jako šlo mě, nebo jako věděl jsem, že to umím já a další dva lidi, že jo, takže to ostatní prostě říkal, tak super, nejhorš budu třetí, že jo. No a vyhrál jsem to nakonec, vyhrál jsem nějakých 4,5 milionu, což je vlastně, nevím, nějakých... No 9 násobek, no, nebo kolik to bylo, 500? No 500 korun, 500 tisíc je vlastně 800 korun, no, takže 4,5 milionu to máš nějakých, vole, 6-7 tisíc něco, počkej. No asi 8. Nevím. 8x9. No, nebudu tady teď to, vole, už mám druhý. Napište nám do komentářů, kolik to je. Nechce nikdo počítat. Kolik Soufal vyhrál a v zápětí propil. No, takže jsem to, no, to se nepropil, ty vole, to jsem hned, nevím, investoval. Platil dluhy ty Rusce. No, ale jo, takže to byla taková to, a pak právě já jsem jim psal znovu, protože jsem viděl, že zase Buchta jako tam sdílala něco na Instagramu ve storyčkách a říkám, vyhrajete zase, jo, tak můžu stavit. Ne. No, to je malá hra, to by tě nezajímalo. Já říkám, ty ve, tak víš co. A opět jsem si říkal, super. A oni, jak jsem tam přišel, tak my hrajeme každou tady sobotu, tohle. Já říkám, tak už jsi to počítal, super, jo. Brigáda, jo, víš, jo, jako, jo, ne, brigáda. No, a vole, nevím, prostě pak už mě nepozvali, vole. Takže jsem si říkal, No dobrá, já si myslím, že tady tím pokrovým okénkem to můžeme tu úvodní část uzavřít. Bylo dlouhý celkem.
Já jsem viděl, že to je takový jako vaše společný téma, takže jste zaspomínali na ty minulý léta. A ty už si vlastně nakousl, že jsi vlastně strávil nějaký čas jinak v tom Tajsku, ale potom se přesunul na Bali, čemuž ti vlastně pomohlo i to, že jsi takhle jako vyhrál v tom gamblu něco. Taky asi, no, ale stejně bych tam asi nějak prostě se jako... No ty jsi říkal, že se nechceš prostě vrátit.